Čau, ty lidi, jmenuji Kilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Zase aktuálně na EU 11, kde prostě je furt co dělat, furt je tam co zdolávat. Aktuálně je neděle, 9. den po začátku serveru, máme aktuálně 229 level. Myslím, že dneska třeba 233, 232 bychom mohli dát. Jde hlavně o to, že tady zdolám nějaký mazlíčky, protože je mazlíčkovský event, ale ten není, ten je takový, jak to říct, je takový jako danej dozadu, spíš upřednostňovaný je teď v tuhle chvíli dušový event, proto se jedu vlastně klasický hospody. A já vám tady ukážu v tomhle videu i jak já jedu, když jsou takhle spojený tady ty eventy, protože duše jsou bohužel v rámci expedicí hodně, hodně špatný, protože v expedici se u duší nepočítá bohužel extraktor duší, takže nevím proč, nevím z jakého důvodu, jestli zase někdo v plaje to málo vysral, netuším. Netuším, proč se tam nepočítá, od začátku se to nepočítalo, nepočítá se to i teď, ale každopádně ty duše prostě dostáváte o dost menší než klasický expedici. Takže já mám aktuální srdce temnoty na 11, extraktor duší na 11, gladiátora zatím na 9, protože jsem rašnul tady ty dvě věci, abych teď dostával co nejvíc duší. Ale my si nejdřív zdoláme nějaký podzemka a dáme si tady ty mazlíčky. Takže budu rád, když tady to videjko ohodnotíte lajkem. Dejte odběr, pokud ho ještě nemáte, dejte si zvoneček, pokud máte odběr a nemáte zvoneček, ať víte, že vychází nový videjko. Kdo byste mě chtěl podpořit, máte možnost formou členství, 59 korun pod videjkem tlačítko připojit se. Výhody jsou takový, že občas pro členy vytvářím jenom čistě jenom video pro členy a vidíte všechny videa, vidíte dříve než klasický odběratele a to i klidně i týden dopředu. Takže se to určitě vyplatí za tu cenu. A jsem rád, že mě podporujete i formou třeba creator kódu, za což jsem fakt rád, takže při nákupu houbiček používáte můj creator kód Gilmour. Tak to bylo z reklamy vše, Horste Fuchse, můžeš jít do píči, tak jdeme. Jdeme na to, zdoláme si tady nejdřív teda ty mazlíčky, to co nám půjde, tak prostě zdoláme. Doporučuji na mazlíčky používat SF Tools, který vlastně je na to dobře vytvořený nebo dobře jako na to vymyšlený. A myslím si, že tady skončíme, protože Hublen už bude trošku složitý. Nevadí, můžeme si ho nechat na příští týden. Já si to tam zkusím jen tak hodit, abych věděl, jestli náhodou. Tam není nějaká šance. Pardon, to jsem nebyl já, to byl ten jednoduchý. Tak dáme si stín, tady máme zublená, stádo ne, level 46. Počet mazlíčků máme 5. Gladiátor 9. A jdeme dávat zublená. Stádo ano, simulovat, nula hovno, na něco tam je, nějaký procento tam je. Toť sa, 0,05, takže zbytečně tady zkouším, jdeme dál. Světlo, 43, myslím si, že dojdeme úplně na to stejný, jako jsme došli u toho stínu, takže dáme ještě tady to a to bude všechno. Možná, jestli to dáme. Měli bychom to dát, protože to potřebuju dát, protože zítra mi to hnedka padne a teď dostanu za to 3. krmení, takže bych to kurva měl dát. Je jich tam pět. 9, světlo. Je to tenhle šmůl. Lampcezna, simulovat. Tam musí být nějaká šance, ty vole. 3,18, neser mi lampcezno. Neser mi, blaženo. Blaženo dostaneš. No. Lampcezna řekla ne, tak prostě ne, 3%, jo, aha, mám strach. Kolik mám statu, no to vychází ty vole, 600 čere. No vidíš to, jak ti to jde. Tak, dobré, země. Znám tě mnohem víc, země vzdálená. Tyjo, a toho bych chtěl dát, ale nedám ho. To je sice silák, ale toho bych mohl, jako chtěl bych ho dát. Protože padá ještě dneska, že jo? Ale není to tak důležitý, není to úplně důležitý. 43, kdybych stihnul ten pátek, tak to bylo dobré. Ale to je Ku Klux Klan.
Mám jich pět, simulovat, tam bude tak 0,05, ne? 0,10, tak na to seru, dáme ho příští týden. Tak, tady máme stín, ten padá hnedka zítra. Stín teda oheň, pardon. Tohle dáme taky, ještě bychom měli. Bombky na vole, to silák, dobré. Tady toho necháme, toho dáme do středy. Možná, nebo to nechám až na příští týden. Uvidím. Ale toho krmení bude kotel, takže asi to tady ani nemusím nechávat. Tenhle by měl padnout ještě. Dobrý, padnu. No, zbytek dávat nebudu, protože je to zbytečný. Takže, dneska tady nemáme vůbec nic, co by nám mohlo padnout. Možná nějaký jarník, který se tady mohl objevit. Tady možná nějaký jarník. Tenhle bude zítra. Tyhle nejsou, to jsem včera projebal, prostě klasika. Ano, tady to je jarní den. To máme vepřokula, a jako jim to nepotřebuju. A tady máme výhňopoušť. Vepřokul a výhňopoušť. Já to stejně zapomenu, ale jenom si to prostě říkám pro sebe. Tak pondělní zítra všechno tady zítra pozbíráme. Krmení, jak vidíte, mám docela kotel, jenom mi chybí teda trošku ohně, trošku tohodla, ale potřebujeme hlavně světlo, to je super, potřebujeme stín, taky super. A dobré. Dobré to je, takže. A jdem se rovnou vrhnout na podzemka, protože my tady těch podzemek máme docela dost. A to hlavně máme tady stíny, který bychom měli dát jak nic, tohle z toho. Já se jenom podívám, kolik tam byla šance. 9.25 pirátek. Bylo by fajn, kdyby mi padla zbraň, to bych jako byl fakt happy. Bude zbraň zatím na upgradeu, takže by to bylo super, kdyby padla zbraň. Ale je to náhrdelník, bohužel, nevadí. 241, máme 277. A my máme náhrdelník už s X-kem. Tady to je dobré. Ty vole, tohle je taky lepší než to, co tam je. Tak, nechám to takhle zatím. Tenhle by měl taky padnout. Tu, o tom byl rychlej, ale. A bot by měl taky padnout. Jinak potom tam se vrhneme ještě do věže, super, bohužel nám to nedalo ani level. Ale máme tady pásek, ano, ten potřebujeme, jupi, ajo, 291, tak to je kotel, ale už. Jinak proč tady to dělám, jo? Když vám padne vlastně, protože tady to je hybridní postava. To znamená, že používá věci z Variora, ale je na obratnost. To znamená, že vy, když vám padne věc na Variora, tak vám padne ze sílou. A vy musíte vždycky to protáhnout přes toho Berta, nasadit mu to. A pak to teprve dá na sebe, protože to bude mít obratnost. Když to padne, tak je to ze sílou. A vy musíte prostě to protáhnout přes ně. Já vám ukážu třeba teď, jestli to ještě neopravil ten kluk. Ten na to zatím nepřišel doteď, ale... Třeba na to už přišel, je to pan Žigovský a už na to i přišel dokonce, ten měl tři věci, měl na sílu, na sobě, než na to přišel. Měl dokonce i náhrdelník, který já jsem tehdy taky udělal chybu. A dobrý, už na to přišel, protože měl asi 6300 obratnosti a k tomu měl asi 1600 síly. A už mu to někdo řekl, měl tři věci právě, takže na to pozor, tady to fakt jako, stává se to docela často, i sami víte z mých videí, že občas se to stalo i mně. To je prostě jenom o tom, že... Já hraju moc postav. Tady tu věc například na sebe nedáte, i když je na obratnost, protože má, je to zase střední brnění to je, to znamená, že je to takový jako, ne lehký úplně, ale středně těžký prostě, když to tak řeknu. A to je jenom čistě na kunikundu, nebo to je třeba, když bych byl lučišník, tak to bude na mě jako na luka, ale není to, bohužel to není na Demon Huntera, protože ten nosí silácký věci, tak jenom abyste to věděli, na to si dávejte pozor, já zatím tady ty věci budu nechávat. No a chrastivá kobra měla 6,63, takže ta by ještě měla padnout a padla, děkuju. Za ním je Křezosaurus, ten by taky měl padnout, si myslím teda. A co ta zbraň, kluci, dáte mi tu zbraň? A tam ještě dost věží, jo, takže mě vůbec jako nevadí, když mi teď nedáte zbraň, stačí. Já potřebuji pro sebe, ale. No tak to určitě. A přívěšek 244, jo. To už je skoro lepší než to, co mám. 1, 2, 3, 4, 5. Já mám jako kvalitu na 5. To bych mohl mít na 6 dokonce.
Já to zatím nechám. Nechám to zatím. Uvidíme, jestli si to vemu já nebo ne. Co tady máme v tom stínném světě? Ještě obratňáček, tak ten by taky měl padnout, si myslím. 232, takže už máme level, který jsem chtěl, který jsem plánoval. A ještě tam mám pro vás překvapení, protože ve 13. patře bychom taky něco měli dát. Je dole. Tyvo, další, ten by taky ještě mohl padnout, tenhle obratňák. To není takový mega velký rozdíl. 233 a silák. No, tak to už se podíval na toho zeleného Rexe. Na to bych se podíval. Co mě má, přišla mi SMSka. Pardon. Tak. Tak co ty, siláku? Kde je? Zelený Rex 352. Tak ještě si ho tady jako trošku dáme. On tam potom jako přijde to, že ona tam přijde Gorgona, takže půjdeme do prdele. Ale 352 je furt dost. A dokonce na Peťu pasáka už máme 007. Ty vo, dobře padnul. Štír z džungle, jo. Já se teda podívám na štíra z džungle. No to vidíš to, vidíš, jaký jsi byl. Takže bychom dali víc ještě než 233. No já tam mám ale potom toho, že jo. Ještě... kouzelnový Luindru, tam má dost, taky tam má asi 5% už. Tohle má 239, pak je tam bažinej, zelený, hnusnej, skurvený drák, na toho mrdám. Tak, já jsem mluvil, že jsem zprostej, ale je to tak, prostě to tak je a bude. Tak já se podívám ještě teda, jak ta kouzelná víla Jindra. Tam má, pardon, já už mám vlastně zdolanou kouzelnou vílu Jindru. Já už tam mám klacíka, klacku, klacek Van Helsing. A za klackem je, tam je pokud se nepletu Koma Commander, nebo ještě tam je to Tryskáč. Já si to už nepamatuju. A 13. patro nemůžu najít. Tak, zbývající... Klacek Van Helsing, tam je Koma Commander, Tryskáč byl vlastně předtím. 4% a na Koma Commandera máme 4,33. To jsou dvě podzemka, které bychom mohli dát. Já nemám místo, takže... Takže nevím. Tak, helma pro Marka. Má novou, nepotřebuješ. Vyhodíme. Náhrdelník na sílu. Máš nový, nepotřebuješ. Náhrdelník na inteligenci. Dobré, bereš. Náhrdelník a přívěšek. A Kunikunda má teda strašný náhrdelník. Ne, že by tenhle byl lepší. Já už to podruhý měním vlastně tenhle náhrdelník. Ale dobré, tak a pojď. Pojď kamaráde, klacku. Klacku, klackyčku, klacíčku. To bylo rychlé. Bohužel náhrdelník, já potřebuju prostě zbraň. Prsten, halo, jakože co se tu děje? Jakože co se tu děje? Bohužel to jsou dvě věci, které mám, no prostě. Ale, vůbec horší. Tak, takhle. A víš ty co? Tak. Vynětí drahokamů. Dáme tam tohle. Tady to nepotřebuji měnit v tuhle chvíli, protože mám... Jedno ale změnit musím teda. Vynětí drahokamů. A sem dáme takhle. Dáme, co tady je jedna, tady tak jedna. To je píčovina. Tak to dáme tady změnit runu. Za co jsem to chtěl? Já teď nevím, za co jsem to chtěl. Za náhrdelník, tak. Vynětí drahokamů. 25, děkujem. Tak, dobré. Trošku tady povylezly staty. Tak to máme na plus 2, to máme na plus 2, to máme na hovnu, to máme, tady to dáme na plus 2, tohle dáme na plus 2, tohle dáme na plus 2, tohle dáme na plus 2. Tak dobré, staty jsou, 237, 333 už mi bylo zajímavý, ale to bych nedostával už tolik hub, to by se mi zase tolik úplně nelíbilo. Tak a my teď jdeme na věžičku, protože z věže nám padne zbraň, to vám říkám. To vám říkám, že se já jmenuji já. Přívěšek. Ten mi nemůže padnout na mě, bohužel.
Helma, to je pro Marka, prstene na všechno. Prsten na něco. Síla jo, chlapče, síla. Nepotřebuješ. Prsten 247, 258. Ale ten využijem. Co neusím vyndávat, to piči, nevadí, já to dám na něco jiného. Tady ti to dám. Helma jo. Ale jo, já ti to tam dám. Tak jdem dál, protože tady bychom si měli dostat až po toho inťáka, co tam je, potom někdy. To je on. Dobrý no, tak nic. Tak, helma, hele, helma je pro mě. A my helmu nemáme. Takže vidíte jo, koukej, má to sílu, koukejte na to, má to sílu. Proženu to přes Berta, vrátím to zpátky, vemu to na sebe, to má obratnost, vidíte to? To je výborné, výborné. A já mám vlastně už všude runy. Že? No jasně, mám všude runy. Takže I am ready to 2%, no ale ne s runama zatím teda, bohužel. Ježiš, to jsem nechtěl. Tak dobrý, tady to si pak otevřu ještě. A 276, dělám to, když tam je 10-15%, takže... Já tam rozhodně budu mít ten milion, budu mít do 3 dnů, ho budu mít skipy hlavně. Tak a... Nevím no, co teď ještě by tam mohlo padnout. Podívám se, hnedka se podívám. Rozhodně to bude chtít asi novou zbraň. A je tam vlk a zvíře a věžka už má 5,66, jo. Ty vole, ta věžka měla dost, jako, ještě ne, když jsem to kroutil na začátku, ještě než jsem začal točit, tak měla 0,17. Na to byl přívěšek a já myslím, že tam, je takhle. Já myslím, že to byl ten, že to byl luk. Luk by se mi hodil, ten bych bral. No tak to jdi do prdele, to je zbraň pro Marka, vole. 1138, to berem. Prosím, bylo by možné dát zbraň pro mě? Kurva, teď jsem tam přidal ten soket. Kurva. Zbraň pro mě, pro mě, pro mě. Pro mě. Tohle bude těžší, ne? Tak ne. Znova helma, teď jsem si dal novou. Teď mám novou. Tohle má špatný armor aspoň, ale tak to dáme aspoň Bertovi. Bert má brnko nový, že? Pojď ty věžko jedna, no tak to už nedám ale. To už asi nedám, že? Věž. Kolik to je? 59 už, no vidíš, to jsem docela daleko už. Masový vrah, much, ty krávo. Tak to bude mít kolik, tak 0,4. Ale za ním je takový a taková cesta. Až do 68. Úplně pohodová cesta. No, já teda to tady ukončím. A dáme si další videjko, kde projedu touhu. Dáme si nějaký tornáda ještě a možná zkusíme dát tu 240, ale protočím novou zbraň na mojí postavu, protože jsme dali nějakých 8 levelů od posledního protáčení. Ideálně by byla epická zbraň, ale ta tady jako asi jen tak nepadne, což nevadí, ale vidíte, že já mám 602, ne moc dobrý rozptyl a padají třeba 620, viděl jsem je 625, což by bylo dobré, 612 je málo, navíc to nemá vůbec rundu. 617 taky málo. Mám na sobě kvalitu 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takže to může padat maximálka, co tady je. 622. To by byla dobrá. Je docela dobrý rozptyl. Ho. Ho, inteligence. Ho, to nemá rozptyl. Ale jako vůbec žádnej.
Síla, výdrž, obratnost, výdrž, ale já potřebuji jenom toho, že jo, jenom s runou. 32% není úplně moc, ale to je dobrá. No pojď k taťkovi, čuňuňuňu, trojnásobný rozptyl. Jakože halo, vynětí drahokamu. Ta je hodně dobrá, ta se mně hodně líbí. Já vám řeknu, jak se tady změnily ty šance. Tak, já se jenom podívám, kolik jsem měl šance, jo, teď. Vememe to od hrubiana hanebního 0,97 a bažený drak 2,30, jo. Hrubian hanebný 0,97, bažený drak 2,30. Hrubian čel tak na 2% podle mýho. Urazit všechny. Hrubian 1,31, tak to není tolik, to jsem čekal, to jsou větší zázraky. Větší zázraky jsem čekal. Rozdělíme staty. 1900 pade dáme, tady dáme 1800 pade, to asi nevíde, jo, vyjde. A vyjde jak nic. Tak a jdeme na to, jdeme na tornádo. Myslím si, že by tady něco, tyjo, bez healu jsem ubral půlku, tak pojď. Aspoň jednou si healně a bude to dobré, tak super. Super, já se podívám jenom, jestli tady na mě někdo dal protiútoky, což asi už teď nezjistím, hele, Dreamscape, dobré, dobré. Razmušen nevím, Sony je v pohodě. Nav taky, Vojcha. A uložím, kdyby náhodou. A teď jsou dobrý, Noxem je dobrý, ale... Co ty seš? Ty seš na hovno. Dobrý, pak dáme útoky. Takže takhle, takhle, takhle. A pojď tornádičko. Tam byla zbraň, já ji viděl, já ji viděl. Doufám, že padá nějaký, co máme double, pokrývky hlavy. Dobrý, to tam dáme, tady to je epic, to ne. Tohle teda budeme normálně prodávat. Ty krávo, tohle by se mi ale hodil, ono tak to je dobrý na rozebrání. Nebo ne, prostě milion, ty vole, milion za zbraň. Jako v téhle chvíli milion prostě kotel, jako jsou dva staty. Do nejlepšího, jako do primárního statu jsou dva staty. Mám tři sloty teda. No tak pojď, 239, dáme stornát. Možná. Tam byla zbraň taky, ale helma 600 000 dobrých. Co ty 343, zbraň 596. Mosky to roste. Ten inťák. Ten už bolí, ten inťák. No tak, ty jsi ale zlej. Hochu, ty jsi zlej, ty jsi zlá liška. Liška ke liška. Tak bude jednodušší, ne? Možná. Další inťák, tak ten šel rychle, ale ten byl dobrý. No, na dalšího inťáka mě nepustí itemy. Nevadí. Dobrý, 10,5 mega. Hezky, pojď ještě dva. Pojď ještě, to dáme do 2,5. Je to tam 239, tak tohle se to zatím nechám, helma prodat. A jdem si zkusit, ještě tady rozdělíme staty. A jdem si zkusit pana Hrubiana. Ale na 31 s těma statama, co jsem rozklikal, tak dejme tomu 1,5. To by mohlo padnout. Ještě tam je bažený drak, který by měl padnout. Ale věřím, že Hrubian by mi mohl dát, já ani nevím, kolik to dává teď expu. Teda tak 250 mega, to mi dá dva levely skoro. Jako skoro dva levely by mi mohl dát, no, dá mi 240 a budu tak 85% dalšího levelu, možná 90. 800 tisíc to mohlo padnout, ale kamaráde.
je dole, 240, no takže 95%. A padl mi pásek, který mám nový, ale tenhle je dobrý taky. Kolik má, 12 statů navíc, kvalita předmětů tam je, tak to uděláme. Dáme na plus 2. A za ním je někdo, koho nedám, dlouho ho nedám. To bude tak dlouho, že ani dlouho nestihnete říct, že to bude tak dlouho. Tam bude rychlej, ale po něm je už vážená Gorgona. Tak, myslím si, že tady máme stopky, které jsou možná dobrý, že tady jsou. Abych to tady tolik nepušoval aspoň. A vidím zbraň, chlapci, já vidím zbraň. Já vidím zbraň. Doufám, že má rozptyl věž 1,63, pejtě pasák 0,91, až nasadím tu zbraň, která nemá žádný rozptyl. To je blbos. Nemá vůbec rozptyl, ale já to možná udělám. Protože teď stejně nebudu pušovat, takže si aspoň udělám takhle, jo, a to udělám. Jen tak si to na sebe hodím, aby měli lidi strach. Schválně, jestli ten Peťa pasák. Teď si na něj nějakou šanci s tímhle rozptylem. A nebo ne. Uvidíte kolik, jo, Peťa pasák měl 0,91 s tou starou zbraní. Teď má větší průměr, ale o dost horší rozptyl. A Peťa pasák má 0,81, takže vidíte, že lepší damage vám nemusí pomoct v tom, abyste měli větší šanci na to, že někoho zabijete. Prostě ten rozptyl dělá taky strašně moc. Mám sice teď konzistenční damage, ale bude to podle mě propočtěné, takže musím prostě všechno nakrytovat, no. Dobrý, tak jo, a já teď teda pojedu touhu, já vám aspoň ukážu, jak jezdím touhu teď aktuálně. První touhu jedu jenom co nejkratší questy. Jedu to tak, abych se snažil jako brát XP, ale zároveň prostě, když bude krátký a bude prostě na goldy, tak hold beru tenhle, protože potřebuju co nejvíc duší. Bohužel ty duše, je to docela pruser v tom, co se tady ty děje, protože ty duše vůbec nepadají, prostě vůbec nepadají. Hodně špatný to je, jsem za špatný quest, nevadí. Je to prach bídný těma dušema, hele, první duše padla, ani nekolik mi dala, dala mi hodně asi, 400 tisíc mi mohla dát. Já se podívám, jestli mi padne ještě nějaká, tak se podívám. Budeme si počítat společně, kolik mi padne duší. Tolik lidí budeme muset koupit, kolik duší mi padne, tolik lidí budeme muset koupit to členství. Takže jeden člověk už, takže se obětujte někdo a jdeme na to. Škoda. Tak já pojedu na goldy, bude prdel, pojedu na goldy. Jo, to jsem ani si jako neuvědomil, že to vlastně vypadá teď. Ještě jeden tady je věrný den. Tady to byl, tady ten, že? Myrvin. Ale to najdu kdykoliv, že jo, prostě. Červený questy furt nefungujou. Bohužel nedávají prostě plus goldu nebo expu. Krmení je dobrý, i když ho úplně nepotřebuju teď. A vem ty goldy. Tak máme to splněný, Marvin. Tak teď už nemusím brát questy podle lokací, ale podle toho, co se mi nejvíc hodí. Já jsem řekl, že půjdu na goldy, bude prdel. Hold ztratím a trošku XP, ukáž, 476 tisíc, to je dobrý. Teď asi nemusím hrotit už tohle, to se jako nedostavím stejně, takže dáme vylepšit rovnou tohle. Já jsem pojel, že jsem projel Abavuva, projel, tohle jsem vyzve, takže už mi fakt tady chybí jenom prostě touha. A vám teda ukážu jenom, jak to jedu, abyste věděli. A vysvětlím vám, proč to tak jedu.
Je to bohužel úplně voser, ale jsme na konci, takže teď udělám tohle. A vemu quest. Pokusím se hojet na úkoly. Teda na úkoly, normálně jako na to, abych ho splnil co nejvíc. A uvidíme, jestli nám to dá krmení nebo ne. Protože to krmení vám tady může přijít jak uprostřed tady, tak i na konci. Krmení, děkujem. A na konci vám můžou přijít dva. Ale u těch 2,5 minutových questů chodí strašně málo. Abych se vám přiznal, fakt strašně málo chodí. Tady dostanu ještě 10 bodů, takže ani nepotřebuji, pojď klíč a pojď truhlu. Ty jsi šmoula. Nevadí, podíváme se, jestli nám padne, uslumněte. Krmení nepadlo. Mně málo kdy padá za těch 2,5 minuty to krmení. Fakt jako, bůh ví, jestli to je možný. Ale jo, myslím, že mi jednou nebo dvakrát mi to padlo. Tak, dáme vypít pivo. Zase si to tady odklikáme. A jdem zase hledat duše. Přijde na to prostě červený quest, který je úplně stejný. Dobré. A 5-minutový questy, takže jdeme sem. Jedu se to vždycky, se to snažím vodit na co nejméně, aby mi zbylo touhy. A pak vlastně úplně na ten poslední úkol vemu tohle. Abych měl šanci právě na to krmení, aspoň na to jedničkový krmení. To uprostřed máte docela velkou šanci, si myslím. Tady můžete zjít vlastně cokoliv, já vemu tohle. Tak, to by šlo. To už máme teda splněný a klíče nám k hovnu, bohužel. Pojď krmení na konci. Nedá. Schválně, jestli mi padne aspoň jednou krmení, jo? Těch 2,5 nebo 5 minutových questů. Schválně, jestli aspoň jednou. Prostě beru úplně nejkratší questy, ať jsou výhodný oproti goldům nebo nejsou. Bohužel teď nefungují červený questy, takže vlastně mě nic nepřesvědčí o tom brát větší quest. Nepočítám už ty duše, bohužel. Počkej, ale měl jsem nulu. Tady to je za 1 000 000. A už mi padlo 1 400 000. Počkej, já měl 1 000 000. Takže bude mít opět. Pět duší. No tak to je 5 členství, tak pojďte. Tak pojďte lidičky. Takže zase odškrtneme. A takhle jdete furt dokola a dokola a dokola. Já vemu, tady ty dobrý na XP, to se mi docela často plní. Zaříkávač jednorožců, úplně ho nemám rád, ale vem tohle. Bude řiď. To by mohlo vít, no. S tím, co tady padá, by to mohlo vít. Krmení, děkuju, aspoň tak. Kolik dostanem? 10 plus 17, to je 27. Už ani nemusím brát tohle. Když mi teda padne, že jo, ten kůň, vole. Čím to na to? Je tam, dobré. Tak splněno. Bohužel klíč, ani jeden klíč mě tam nepotkal. Pojď, dvojtý. Nikdy. Nikdy. Tak a jenom zase vypít pivo. No a příští týden by měly být jenom, že nebudou duše a budou jenom krmení, takže bych chtěl jít jenom expedice, nic jiného. Pokud potřebujete krmení, prostě taky jenom expedice. Nemůžete prostě jet nic jiného, jenom expedice po jedné houbě, vždycky. Jak máte 100 touhy, jet nejkratší expedice, abyste měli šanci na nejvíc těch krmení. A myslím si, že třeba 20 krmení od každého vám dokáže padnout za jednu celou touhu ze těch 320 touhy. Vy vlastně tady to video uvidíte, vole, když poběží ta expedice, takže když poběží ta zrovna ten run. Takže úplně jako hovnu vlastně to tady teď ukazuju. Úplně na piču, Vláďo, úplně. Mé vymaštěný kreten jsi, protože tady teď úplně, no, protože máš skluz, vole. Kurva, to jsou ty 20 minutový videa, kdybyste si odhlasovali, že chcete jedno dlouhý nebo dvě dlouhý videa, vole, tak to tady máte hnedka. Jo, ale potřebuji 5 bodů pozbírat. Dobrý, no, tak to vezmeme takhle. Čekal jsem, že dostanu mínusový nějaký. Pojď. Krmení. Nikdy, vole. Dobrý, já
aspoň padají ty krmení ještě tady při těch questech. Tam bylo jenom za 23 000 goldů, tam bylo dost expů navíc. A poprvé nám to vyjde na 7,5 minutový quest. Tak třeba ten 7,5 minutový quest dá... Nebo tohle. Dá nám... jak se to jmenuje? Krmení na konci. No to jsem zvedal, jak udělám 15 bodů, ale krmení uprostřed. Tady přesto jedině. Hezky. Tohle to stejně nevíde. No ty jsi gauner. Můj jeden bod. Já jsem tam měl vzít ten. Tu prase jsem tam měl vzít. Nedá se nic dělat. Výhoda je, že když dojdete tu touhu, nebo tu jednu houbu, tak vlastně se vám vždycky obnoví ty úkoly, takže to je dobré. Nějak nejde kliknout tam doprava až. Tohle je dobrý. Pojď nějaký ty vole duše. Teď mi to vyjde úplně na všechno. Tady bych to vzal jedině, že by tady byl epic, jinak prostě vždycky jedu tady. Není to úplně jako výhodný, není to výhodný pro goldy ani XP, tady ta cesta, co jsem to vzal. Ale je to výhodný prostě proto, že potřebujete to krmení. Dobrý, prosím, padni, prosím, děkuju. Tak, dobrý, splněno. Nedá to krmení za 2,5 minutový quest. Pak jsem to dostal jenom jednou, to krmení, jinak jsem to, jednou nebo dvakrát. To dvojitý na konci, prostě. Jinak jsem to snad ani jednou nedostal. Takže potom, epic jo, tak za 5 minutový quest se epic vyplatí, ale... O duši. Vrať mi moji duši. Vrať mi moji duši. Nedá, prostě nedá duši. Tak vám tohle, tady to vám tohle, protože tady to bude blbé, typuju. Hezky. Máme splněno, ne? 30, tak by mohli chodit i ty. No a pojď truhlu, ty jsi gauner. To je bouda, nedá krmení. A ještě 3 piva, serem na to, no doufám na sobě XP mám. Tak, 5-minutovej. Duši, ty vole, nějaký duše byste mohli začít házet. Když měli, že ty duše vůbec nepadají, mě třeba padaly. Jednou jsem měl i 12 duší třeba a teď jako těch 5, co mi teď padlo, teď 6, tak mi přijde, že je jako nejvíc zatím, co mi popadalo. Je to 6, no jasně, 6 duše to je teprve. Na to, že budou jenom 2,5 minutový questy, tak třeba jich fakt mohlo popadat třeba, já nevím, 12, 13. Snaším tady tu kombinaci. Hej, haló. Já se nevydám touhle cestou. No tak jo, bude sranda, uvidíme, co to udělá. Ale nechci touhle cestou jít. Tak ani s ní nepůjdu, tak je to dobré. Vezmu tohle. Víte co, to už stejně nesplním. No i když možná pak by mohlo přijít třeba prase nebo něco. To nedá. Dobrý, no. Nevadí, teď ani nevím, jestli jsem dostal krmení nebo ne. Tak pojď dušičko. Je tam duše. 7. duše, to je jako podle mýho dnešní rekord. Na všech mých postavách, možná i na celém serveru, na celém světě možná je 7 duší rekord dneska. Tak ale teď tady máme něco, co by mohlo znamenat, že se nám to splní. Tady vemu tenhle dlouhej, ten velký, abych potřeboval jenom jednu. Teď by tam mohly ty duše přijít. Teda duše, proč říkám duše?
je splněný, tam se chtěl klíč, no ale nevadí, pojď, pojď to krmení, come on, za 7,5 minuty, nedá, nedá, prostě na konci to nedá, nedá. Tak 2,5 minuty. Tady víte, že tomu obětujete vlastně i jako XP a goldy, protože fakt si nevybíráte, jestli vyberete XP nebo goldy, ale vybíráte si jenom prostě ten čas. A přesto vám to prostě nepadá. To bylo lepší, že jo? V obou směrech. Dobrý, to je jedno, co tam je. Kliknem toto, vem hajzl papír, který úplně nesnáším, vem klíč, hajzl papír, truhla, zdrává ta truhla, goldy a 37. Vem klíč, tady mi je to úplně jedno na ty malý questy. A truhla, hajzl papír, máme 20 bodů, to nám musí stačit, 24, 27, tak. Stejně napadne vole toto, no. Tak a teď vy vlastně jedete úplně komplet, celý tady to pivo, jedete až do konce, protože na konci prostě by měla být bonusová, bonusový XP nebo goldy aspoň, tak uvidíme, jestli nám to vyjde. Jednu duši aspoň, ještě jednu duši, prosím. Ne vole, já nechci vole písky, já chci duši, pojď duše. Děkuju, děkuju. Tak ukáž ty questy. Všechny na hovno, tak pojď, teď to vyjde, teď to vyjde. A tohle není úplně špatný quest. A duše, škoda. Tak jo, tohle byla moje cesta. Cesta na 241. level. Dali jsme si tady, jak to jezdím, když, jsou duši, když je dušový event. Příští týden by měl být jenom maslíčkovský, takže doporučuji příští týden jet jenom čistě expedice. Tady vidíte, kolik krmení mám, já ani nevím, jestli pojedu čistě expedice, ale asi jo, i tak. To krmení se bude hodit. A je toho kotel, no, už to mám až do konce vlastně všechno. Tak jo, já doufám, že se vám to líbilo, že jste to dokoukali až sem. Mějte se krásně a zase se uvidíme teda u dalšího videa. Takže čauky!